V rámci projektu České spořitelny Abeceda peněz se seznamovaly děti ze základní školy Ležáků během září, října a listopadu interaktivní a hravou cestou se světem podnikání. Vše začalo zářijovými exkurzemi, které absolvovaly třídy 4. A a 5. A. Žáci se seznámili s provozem bankovního ústavu, prohlédli i otevřeli si trezor, odpovídali na hádanky týkající se spoření a bankovních produktů. Sledovali strojové počítání peněz, seznámili se s bankomatem a poprvé viděli, jak silný nebo spíš tenký svazek bankovek 5000 je do milionu. V obálce dostali půjčku na materiál pro realizaci jarmarku, který byl plánován na listopad, a pak se děti z obou tříd nejen o výtvarné výchově a pracovních činnostech, ale také doma s rodiči pustili do vyrábění i organizace. Vymysleli jméno firmy, heslo, strategii prodeje a tato činnost je bavila a naprosto pohltila. Připravili drobnosti pro radost a dárky, domácí pečivo a jiné dobroty, které pak 5. nebo 7. listopadu prodávali ve stáncích ve spořitelně i před ní. Správným marketingovým tahem byly káva a čaj zdarma, které lákaly návštěvníky. Děti byly skutečně šikovné, projevil se u nich podnikatelský duch, o čem svědčil i zisk z jejich prvního podnikání. Zapojením do programu získali jedinečnou příležitost naučit se přemýšlet o správě vlastních financí, o podnikání. Absolvování programu zároveň splnili rámcový předpis vzdělávání určený Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy pro první stupeň základní školy. Pro většinu z nich i pro jejich aktivní paní učitelky, které děti povzbuzovaly a pomáhaly jim, byl celý projekt nezapomenutelným zážitkem, jehož klady přetrvají do budoucnosti.